20. září se v Krajské vědecké knihovně v Liberci konalo fórum kandidátů do krajských voleb 2008. Tuto akci uspořádalo občanské sdružení Naše Podještědí a diskutovaným tématem byla připravovaná těžba uranu v Podještědí. Byli pozváni a k problematice se vyjadřovali tito lídři kandidátek. Za Starosty pro Liberecký kraj pan Martin Půta, za Stranu zelených pan Jan Korytář, za SNKED a KDU-ČSL pan Jiří Miller, za SOS paní Lídie Weinerová, za ODS pan Radim Zika a za ČSSD pan Stanislav Eichler. Jako úvod do problematiky byla promítnuta část pořadu Nedej se na téma těžba uranu a stanovení chráněného ložiskového území. Pak kandidáti postupně odpovídali na 5 předem známých otázek týkajících se postoje k plánované těžbě. Podpory žádosti o zrušení chráněného ložiskového území Osečná kotel a forem podpory odporu proti těžbě. Poté kladli otázky lidé ze sálu, kterých přišlo přibližně 60. Potenciální hejtmani odpovídali jednotně, že s těžbou uranu v Podještědí zásadně nesouhlasí. Slíbili, že se vynasnaží využít maximálně svých pravomocí v krajském zastupitelstvu a že podpoří snahy o zrušení chráněného ložiskového území Osečná kotel. Celá akce přes drobné osobní roztržky mezi kandidáty proběhla v přátelské atmosféře. A jak kandidáti, tak pořadatel občanské sdružení Naše Podještědí byli s výsledkem velmi spokojení.